Zdravím všechny diváky, tentokrát tu mám k testu sadu hlásičů Monster Fishing od rybářských potřeb u Čvachty. Sada se dodává v praktickém balení na zip. Zde vidíte návod, ten necháme na pozdější prostudování. Jak si můžete všimnout, já jsem obdržel sadu 2+1 s příposlechem. Součástí balení jsou také 3 mikrotužkové baterie určené pro příposlech a dále 2 9V baterie určené k hlásičům. Nechybí ani rychloupínáky, které výrazně usnadní připevnění na stojan nebo vidličky. Signalizátor má spoustu funkcí, na které se nyní podíváme. Hlásič zapneme na zadní straně podržením tlačítka. A po zaznění tónu máme zapnuto. A nyní si popíšeme základní funkce. Zde nahoře nastavujeme hlasitost, kterou můžeme takto regulovat. Níže tón. A citlivost. Multifunkční LED panel vlevo zobrazuje nastavení všech funkcí a ukazuje také rychlost záběru a směr záběru. Takže takto uděláme jízdu, takto když bude padák. Na levé straně se nachází paměťová dioda, na pravé potom dioda směru záběru. Kladně lze ohodnotit také použití dlouhého mosazného šroubu s velkou maticí. Příposlech stačí pouze zapnout a automaticky začne s hlásiči pracovat. Hlásič je vybaven čidlem proti krádeži. Abychom tuto funkci aktivovali, musíme stlačit prostřední tlačítko. Nyní je funkce aktivní a pokud by se nám stalo, že by nám prut někdo chtěl třeba v noci ukradnout ve spánku, tak když zvedne prut, začne nám to pípat. A to nejenom hlásič, ale i na příposlechu. Hlásič by měl být vodotěsný, tak vyzkoušíme, zda je to pravda nebo ne. Mám to přivázané na vlasci a hodím ho do vody. Hlásič je zapnutý, takovou chvilku necháme ve vodě. Tak hlásič jsem vytáhl z vody, tak se podíváme, jestli funguje. Ještě z něj teče voda. A vypadá to, že se s ním nic nestalo a že náš zkušební test v ledové vodě vydržel. Hlásiče Monster Fishing disponují velkou spoustou užitečných funkcí a vše lze nastavit dle aktuálních potřeb. Zde mám na mysli především vypínání či zapínání LED panelů, nočního osvětlení a funkci antikrádeže. Signalizátory nezaostávají ani v kvalitním provedení. Jak jste mohli vidět, testovací hlásič vydržel i potopení do studené vody, aniž by se mu cokoliv stalo. Příjemným bonusem jsou také náhradní výměnné kryty v různých barvách, které lze dokoupit a snadno vyměnit. Příposlech má dosah 150 až 400 metrů v závislosti na terénu. Disponuje i funkcí hledej, díky které je možné otestovat, zda je hlásič v dosahu. Pokud preferujete absolutní ticho, lze vypnout zvuk a aktivovat pouze vibrace. Sady hlásičů Monster Fishing na český a slovenský trh dodávají rybářské potřeby u Čvachty. K zakoupení jsou sety 2, 3 nebo 4+1.